Ostrava byl minulé sezóně finalistou v play-off mistrovství České republiky a v extralize získal tedy druhé místo. Takže velký úspěch, gratulujeme. Samozřejmě, že Boxing Ostrava má své facebookové stránky, které najdete, a v každém případě profil www.boxingostrava.cz je tento klub, a kdo se chce pravidelně účastnit tréninku, nechce, sám informuje a volá trenéry a může se určitě zúčastnit. Co je vše potřebné, aby boxer měl vše připraveno k zápasu. Samozřejmě nemají tady ručníky. Ručník se dnes do ringu házet nebude. Takže ring volný. Aktivní útok, aktivní obrana a rázem se střídají rychlé úhyby tak, aby soupeř nemohl udeřit do hlavy, nemohl udeřit na bedra. Bohužel v tuto chvíli je to o tom nedostat úder. Takže ještě zaberme, kluci, pojďme do toho! Makejte, makejte, makejte! No je ono, to je ono, ještě! To chceme vidět! Výborně! Vynikající aktivní úhyb! Výborná práce! Takže ještě chvilinku, pojďme, pojďme! Poslední výměny! Takže ještě jednou poslední výměna! Bylo to vynikající utkání. Oba zaslouží velkou pochvalu.